Přistoupíme k bodu 2, účetní závěrka za rok 2016. Zase účetní závěrka, tady jak říkají příslušné předpisy, se skládá z 5 samostatných dokumentů, kterými jsou rozvaha, výkaz zisku a ztrát, příloha, potom zase zpráva o výsledku přezkoumání hospodaření obce a zpráva o provedení inventarizace 30.12.2016. Rozvaha je výkaz, ve kterém se zhrnují o majetkové poměry obce, já se o tom nebudu šířit, všichni to dostali. Výkaz zisku a ztrát, to už je zajímavější výkaz, protože nám říká, jak dopadlo hospodaření obce z hlediska účetního. Výsledek hospodaření za toto období dosáhl plus 7 465 000. K tomu ještě doplním o jeden údaj, a sice kumulované zdroje, které se zase spíš objeví v rozpočtu, to je disponibilní zdroje k tomuto datu překročily 17 milionů korun. Co se týče přílohy, obsahuje dokumenty, které jsou ze zákona povinné, aby tento, který tedy uveřejňuje, aby je zveřejnil. Zpráva o výsledku přezkoumání hospodaření obce se opakuje, stejná zpráva jako závěrečné účtu a zpráva o provedení inventarizace 31.12. zase podle příslušného zákona byla provedena a byly k tomu přijaty příslušné závěry. Nebyly zjištěny inventární rozdíly, ovšem tato zpráva, nebo respektive tato akce se provádí také hlavně ohledu dalšího využitelnosti jednotlivých druhů majetku a tak dále. Navrhuji proto, aby účetní závěrka za rok 2016 byla dnešní zastupitelstvem schválena. Děkuji. A na téma závěrky otvírám diskuzi. Můžete. Není tomu tak, takže usnesení 5.2.2017. Zní, zastupitelstvo města schvaluje účetní závěrku města za rok 2016. Zastupitelstvo města schvaluje hospodářský výsledek za rok 2016 ve výši 7 465 779,62 korun českých a rozhodlo o ponechání těchto prostředků k použití na financování nákladů příští. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 9. Kdo je proti? A kdo se zdržel?